Dnes uvidíte Bělehrad, české vesničky v Rumunsku, jízdu na traktoru, stopaře, festival, náhodná setkání a spoustu dalšího. Už si ani nepamatuju, kdy na tomhle kanále bylo nějaký dobrodružství. Je čas na jedno vyrazit. Našel jsem autobusovou zastávku. Velká výhoda toho, když cestujete solo, je, že se dáváte do řeči s lidma, motivuje vás to poznávat nový lidi kolem vás. No a vedle mě v letadle seděla paní Hana, která v českých vesnicích dělala několik let učitelku. Ale nepředbíhejme. Nejprve bylo na čase prozkoumat Bělehrad. Krásné město, ve kterém se snoubí různá architektura. Myslím, že autora tohohle projektu ostatní architekti v noci propíchli kružítkem. Dámy a pánové, vítejte v Bělehradě, hlavním městě Srbska, což není finální destinace, ale spíš taková přestupní stanice. Na cestě dál. A vy už z názvu tušíte kam. Do českých vesnic na Banátu. Já už jsem o festivalu v Banátu, který organizují Češi, slyšel mnoho. Zatímco vy jste teďka neslyšeli nic. Teďka už jsem si řekl, že vezmu taxíka. Akorát si nemůžu pomoct, ale pan taxikář někoho připomíná. Furt nemůžu úplně přijít na to koho. Je to trochu Honza to nějak. Teď už ale vzhůru na východ. Vyrážíme na Banát, území v Srbsku a hlavně v Rumunsku, které během 19. století osídlili čeští krajané. A i po těch skoro 200 letech se v něm česky stále mluví. Pojďme ho spolu pořádně prozkoumat. Vítejte v obci české Selo. A my přemýšlíme, co je Selo. A my je Janek, ahoj, neboli tajemní řidič, a Eliška. Ahoj. Zároveň Eliška mě dala krásnou prohlídku Bělehradu. Děkuju moc, Eliško. Dozvěděl jsem se spoustu zajímavých věcí až na to, kdo je pán s hezkým zadkem, což stále zůstává. That's ripped Jesus. A nemluvím o Ježíšovi teďka, chci uklidnit všechny, kdo to byl nějaký válečník? Jedná se o sochu vítěze na soutoku Dunaje a Sávy, o slavu osvobození od turecké nadvlády, ale my řešíme zadek. Kulturní barbeři. Každopádně tohle je první vesnice česká, kterou já jsem tady v regionu navštívil a je ještě na srbském území. Ty další už jsou potom v Rumunsku. Banát není jenom jedno místo nebo jedna vesnice, ale je to celý ten region, kde těch vesnic je spousta. A v budově, kde dřív byla škola, tak je teďka etnomuzeum, což je takový důkaz toho, že dřív tu bývalo víc lidí, dneska už jich tady bydlí jenom 20, spousta domečků je opuštěných, ale včera tu měli velkou událost, probíhala tu paprikašiáda, což je soutěž v přípravě paprikáše. Kovýho gastro okénko. Paprikáš. Prej spousta Čechů si mylně myslí, že jde o guláše, takže tady začne dělat guláš, což ovšem není vůbec ta stejná věc. Paprikáš je podle všeho víc jako polívka. Wow. Ale tohle je teda... Lada. Já jsem říkal, do tohohle terénu potřebuješ kvalitní vůz. Mají tu ulici Václava Havla, Tomáše Garrigua Masaryka a Jana Husa. Jak vtipně poznamenala Eliška, vede ke kostelu, takže i takové paradoxy se tady dají najít. My už teďka neomylně míříme směrem k rumunským hranicím do české vesnice, která se jmenuje Svatá Helena, takže při západu slunce a zlaté hodinky. Hodince? Zlaté hodinky. Vše se zdálo být tak idylické, dokud nepřišel bankomat. Koho jiného na takovouhle situaci mít vedle sebe než Janka? Janku, vždycky decline? Vždycky decline. Vždycky decline. O 12% by si přišel. Uf. Takže si pamatujte jednoduché pravidlo. Vždycky decline. Ubytovali jsme se u místních, dostali jsme večeři a byl čas jít spát. My jsme si mysleli, že paní míchá čaj, aby nás probudila, ale je to krabička, která tady šla. Po výborné snídaně Janek zavzpomínal na natáčení s panem Aloisem před lety. A něco jste nám vyříkal na kameru, máme to někde natočené. Já se jmenuji Černík Lojza. Čistíme pole proto, aby jsme tady mohli pást krávy. Urostlo to růže, trnky, maloviny. Na rozloučenou nám kromě pana Aloise se ženou mávali i větrníky. Těmi je svatá Helena doslova obklopená.
bylo na čase zamířit do další české vesnice s názvem Kerník. Kolik ještě, Eliško? 1,1 km. Tak, dobrodružství začíná. Já vám pak ukážu, jak je svařený ten výpůj. No, očividně dobře. Ostatně, jak říkával už sám Komenský, kdo projede D1, pro toho cesta do Kerníku bude jenom hračičkou. Nebo tak nějak, myslím. Jsme fantasticky odpočatý. Nemohli jsme odolat a museli jsme se zahrát ping-pong, kde nás Eliška oba s Jankem vyklepla. Oh, bože, jsem si střelil. No a teď už vyrážíme na procházku na Mlýnky, kde jsme se chystali osvěžit. Teploty v posledních dnech byly dost šílené. A dneska je tady příjemných 36 stupňů. Podobně jako v Bělehradě, no. 36 třeba. Odhodili jsme věci, sundali boty, je čas na osvěžení. Prvé kroky budoucího plaveckého šampiona na vlnách rieky. Plovárna pro každého. Opravdu k pohledání. Možná si říkáte, že to je jako předstíraný tady pro nějaký drama do videa, ale ono to má fakt třeba 10 stupňů, ta vrata. Tak chodíme tady po těch miniaturních chaloupkách, což jsou Mlýnky. No a přátelé, hádejte, koho jsme tady potkali. Když vidíte ty nohy a vzpomenete na Irán, tak je to... Tuňa. Ne, není to Honza Tuna, to je Janek tohle. Ale Tuňák se možná v dnešním videu taky objeví. Tuňák možná, traktor rozhodně. Ten agený pokutovaný. O cestu zpátky bylo postaráno. Prostě si zase vezem zadek, no. Tak jsme se svezli. A teď si jdem koupit nějaký sušenky asi. Oběd. A taky pravý banácký med. Krajané rádi přijmou české koruny, případně standardní rumunskou měnu. Tady v Rumunsku se platí měnou rumunský lei, jeden je jako 5 korun. Takže třeba tato fešná čokoláda stála 10 korun. Obecně platí to i pro Bělehrad. Pokud chcete opravdu budget trip a výlet, kde neutratíte moc peněz, tak Srbsko i Rumunsko jsou třeba dvě země, nad kterými určitě můžete zapřemýšlet. A my už teďka vyjíždíme z Kerníku směrem na Rovensko, další českou vesnici. Hlavně, že máš pivo, vole. Tak přátelé, na Rovensku mají takhle nádherný výhledy. To je jako bejt na střeše Banátu. A vidíte, všude kopečky, moje vlasy šílený, je to krásné. Ty ploty jsou speciální tím, že jsou štípaný. To znamená, že to nejsou jako desky, ale je to prostě naštípaný dřevo, tak to napůjka, když se to děláš z pocíka, tak to vidíš. A je to zase, tak nevidíš? Jo. To jsou trojuhelníčky prostě všechny. Kluci z Prahy, vibe, abyste měli. Už jsme do toho videa dostali, jak ten kluk na tom, na té heleně se ptal. A ty seš kdo, ty stříháš kovimu video? Načeš Janek velmi zadurděně. Ale Janku, kdyby se ti chtěl sestříhat banácké video, tak ne, já si stříhám sám. Každá vesnice má krám, kde si můžete koupit něco na zub nebo třeba pivo. Ale s vydatným jídlem musíte spoléhat na krajany. Máme zásobu na večer a teďka večeře od paní Mojžičovy. Ten kohout. Breaking news, začalo nám pršet. To není manželská, ale předmanželská postel. Jesus said no. No a na večer trocha magie. Tvojí kartu jsem měl pokus teď najít, jo? Je tady někde? Tady v tom? Jo. Není. Je tady. Nebyla tam. Nebyla tam. A nemohla zůstat v tom balíčku? Aha, není tam. Není tam. A není na tom balíčku? What? Je to tvoje karta? No to je, ano, to je ona. A co? Paní Mojžíšová nám připravila výbornou snídani a teďka jsme se ještě jeli podívat tady na Plůtky, kde jsou ty překrásné výhledy
Lidi tady žijou asi stejně jako naši pra nebo pra předkové životem práce na poli, prostě jako cesta v čase. Nevím, jak často se vám stane, že někde v Čechách potkáte babičku s šátečkem a dědečka na traktoru, že jedou v pravý poledne pracovat na pole. Trošku se obávám, že to už se moc nestane. A je vlastně zajímavý vidět krajinu, kam Češi přijeli už před tak dávnou dobou, ale pořád se tu udržel jazyk, pořád se tu udržela kultura. Takže samozřejmě pro nás je to příjemný, když sem takhle přijedeme a jsme pohoštěný a můžeme je nějak podpořit finančně na oplátku, ale pro ně je to každodenní tvrdá práce. Není to legrace. Vždycky, když Kája začne natáčet, jak řídím, tak se snažím mít jako dobrý flérský poses nějaký. Co já bych chtěl na policii, blokuje mě auto, SPZ, sláma, sláma, sláma. Naše výprava se dočasně rozrostla o Libora a promiň, já se zapomněl jméno, ale vím, že máš Máňu. A že je to nejlepší auto na světě. Ano, je to nejlepší auto na světě. Akorát, na rozdíl od nás, chodíte pěšky. Přesně tak. Proč chodíte pěšky? Protože si nechcem vozit tatky. Prosím tě, mohl bys nás svíst, my už opravdu nemůžeme pěšky chodit, jako my už jsme fakt unavený prostě. A rozhodně si nechceme na těchto cestách ničit naše auto, my totiž máme Hyundai, víš. A jako my říkáme Máňa, hafan! Tak to budu muset vysvětlit v nějakém voiceoveru tohle už. To. Prostě jsme z dlouhý chvíle počítali psy u cesty. Hafan, super hodin. Kde? Tam byl, no. Byl tam. Dítě s igelitkou lídlo. Rozloučili jsme se s Terkou a Liborem a vyrazili směrem na festival Baná. Ten se už přes 10 let organizuje každé léto v Ejbentálu. Dorazili jsme do Ejbentálu a přibrali jsme po cestě i Dana, stopaře. Dana, ahoj, čau. Ahoj, jak se ti stopuje v Rumunsku? Lidi jsou strašně přátelský a stopuje se mi úplně jednoduše. Rovensko zůstalo doslova 48 km za námi. My jsme přijeli na Ejbentál a začíná festival. Za pár hodin sem přijedou davy lidí, kteří jedou nejdelším vlakem, který vůbec z Česka jede. Kdykoliv si řekni stop. Reakce Dana byla úplně stejná jako moje. Dan zničený. Tohle je kamín, kde na festivalu Banát, kde není jenom hudba, ale zároveň prezentace, tak tady se prezentuje. Večer tady bude prezentovat Janek a zítra dopoledne já. Přátelé, dostal jsem skvělý nápad, že na západ slunce vylezu na místní legendární sráz. A vzal jsem si sebou pivo. Hlavně, že máš pivo, vole. Very clever, ale mám tušení, že ten výhled nahoře u vlajek bude stát za to. A to si pište, že stál. Jako celý tenhle výlet, včetně festivalu. Jsem moc rád, že mě Janek s Eliškou přibrali sebou. A na závěr, malá odměna. No a koukejte, kdo je tady. Tuňák, nazdár. Co jsem viděl na poslední ráno, nebo kdy? Já si myslím, že nějak tak. Jako. Hele, jestli jste to ještě neviděli, puste si to. A jo, to je všechno. Já bych nerozmělňoval myšlenky. Pojďme nerozmělňovat nic, už pojďme končit. Tak jo, tak na zdraví. Ano, radši končíme. Pokud vás tohleto video nepřesvědčilo, abyste zabalili batoh a vyrazili na Banát, mám tu pro vás na závěr videa ještě pár vzkazů. Vy jste tu na léto všichni? Ano. No a co byste vzkázali lidem do Česka? Mají přijet? Jo, rozhodně. A měli by příští rok lidi přijet na Banát? Jo! Dej to like. A děkuju moc za zhlédnutí. Spinka. Stop! Ježiši Kriste.